Dámy a pánové, ukradl mi někdo jídlo? Ne? Dobře. No, tak se vrhnu na video. Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa. Dnes si společně zahrajeme hru Fortnite, budu ji hrát s kámošem a budeme moct používat pouze jednu zbraň v inventáři. Healy jsou dostupné všechny, stejně jako rotate outemy. A já už to dál nebudu okecávat a jdeme na to. OK, lidi, padám si třeba sem. Kdyby mě někdo ukradl to jídlo, tak se mi ozvěte. Pojď za mnou, prosím tě. Počkej. Už čekáme, než se to lejte. Potom jdeme tam proto, jo? Já si asi možná tady toto. Tak, jdeme tady proto, nevím, jak se to jmenujete. Počkej, my už máme Ačko. Ano. Počkej, tak jdeme rychle to proto. Tak, a my jdeme proč? Chceš sentinelku epickou? Jdeme rychle na trezor, pojď trezor, rychle. Tak, my jdeme směr trezor. Pojď na to, pojď pro auto. Ne, pro auto ne. Proč? Pro to hledám. Tady ještě jedno to Ačko. Jo, to je moje. Počkej, pojď sem, rychle. Je pro tebe. Ne. Já jdu za... No, tak dolů. Jo. No spadne za chvilku. Vidím. Skáčeme? Skoč. Není. Tak, máme to otevřené. Co to za? Máme si nám otevřet trezor a můžeme si vyprat do bílý. Prosím, tohle chci já, to je moje oblíbená. To je moje. Počítá se tohle jako zbraň? Ukáž? Jo. Škoda. Tím bychom mohli úplně zmasakrovat lidi. Ukáž? Tak ubírá to lidi? Jako ubírá to lidi. Jo, to ubírá HPčka, no. No, tak to je zbraň, chápeš? Jo, dej mi nějaký heal. Ne, počkej, já potřebuji rotate teďka hlavně. Co chceš, že mám 3 bigy, takže ti můžu dát big. Jo, dej mi big. A máš nějaký rotate? Ten by se taky hodil. Ne. Sorry. Počkej, já se naši si, no, jeden tu máš. Super, jeden. Já jsem si teď uvědomil, že ty nebudeš, a když mám jako kdyby tak, já jsem debil, že jo? Jo, seš typ. Přešel z jednej kámy. Splashe. Tak asi můžeme jít. Na ukradl nám to nejde? Nevím. Rebootujou někde. Já mám jenom raketomet. Jo, tady rebootuj. Jdu. No. A stream je nok. Hej, je nok. Já ticho slyším. Sorry. Já se jsou bál úplně. Máš jenom raketomet, jo? Nemáš žádnou další zbraň? Ne. Dobrá. A počkej, tady jsou další. Za budovou. Jo. Zdrhal? Ne, skoro. Jdu za ním. Dostal 30. Dostal do bílej? No? Zachrání, prosím. Je nok. Dobrý, já si můžu Máš spray. Rotate, hezky. Vadí, nevěstí to. No to je dobrý, já se můžu vydělovat, já mám všechno. Jasně. No teď ten spaž mi rovnou jde. Ten dolů za 3, 2, 1, teď.
si na ně. 30? Ne. Dobrý, stihl si zdrhnout? Jo, stihl. Dobrá. Tak chceš se tam jít podívat? No. Ne, počkej, pozor. Fajtí tu lidi. Asi ho chcou taky, čekej. Stoj, čekej. Pozor. Střílím za 3. Jo, dělej, pojď. Aha. 30? 60? Dobrá. Ale pozor, jsou tam ještě jedni. Ne, pozor, tam je ještě jeden. Je tu ještě další. 30? Mám mytickou půlku. Ten revolver takový. Máme ho označenýho. 55? Dobrá, má do bílých, pojď. Utíká. Ty se tam ještě dostal. Yes, dobře. Tu máš mytickou OXR. Počkej, teďka to vyhodím. Tady u mě 21 jedna. Nevím, jak jsem to typl. Dobrý. Jestli to dáme na první pokus, tak já se zblázním. Myslíš, že to dáme na první pokus? Nezakřikni to. Poslední 2 lidi, nice. Poslední 2 lidi. U mě. Jinok. No, vyhru. To jsou boti. Takže lidi. První hra. První win. Yes. Takže my jsme dali takovou challenge. Hned na první pokus. Ještě s OXR rankem S-ko. Nice lidi. Dali jsme to. Tak jo lidi. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád za like, případně odběr. Ale vše je to samozřejmě dobrovolné. Doufám, že se vám video líbilo a já se s váma loučím. Čau.